Vážení diváci, vítám vás v Praze na hlavním nádraží, odkud za několik minut odjedu Berlinerem do Berlína, kde přestoupím a pojedu na Rujánu, kde budu pracovat jako Fahrradschaffner, tedy jako průvodčí kol. V tomto videu se určitě máte na co těšit, tak vydržte prosím až do konce. Tak nyní už jsem v Bergenu a čekám na odjezd. Za chvíli bych měl být v Putbusu, kde se mám ohlásit a asi něco dostat, nevím. Asi za nějakých 8 minut máme odjezd. Já se omlouvám, že jsem se neozýval celou cestu, ale nějak jsem neměl chuť a teď už jsem tady v Regio Shuttlu a čekám. V Putbusu na nástupišti už na mě čekala kamarádka Maňa. To je vlakvedoucí, kterou znám už asi 7 let. A kromě ní tam byl ještě nějaký další průvodčí, výpravčí a jeden člověk, který mě odvez autem do Gehren. Ten mi po příjezdu ukázal kuchyňku, rozpis služeb a pak jsem se ubytoval. Kdo z vás by nechtěl mít takový výhled? Tady bydlím. Takže je neděle a já jsem vyrazil na výlet do Binzu, ještě předtím, než začnu pracovat. A samozřejmě, když jsem zaměstnanec, tak kostenlo, tedy zdarma. A tady v Binzu se jdu podívat pak pěšky do Prory, což vám. A ještě předtím, než vás vezmu do Prory, tak vám v Binzu ukážu molo. Kdyby bylo lepší počasí, tak tímto směrem můžeme spozorovat Proru, přístav Neumukran a město Sassnitz s křídovými útesy. Jednou z nejlepších věcí na Německu jsou nuda pláže. Tady se označí jako FKK Strand. A cože to ta Prora je? Koncem 40. let zde organizace Kraft durch Freude budovala největší prázdninové letovisko na světě nazvané Koloss von Prora. 8 obytných bloků se dle projektu mělo táhnout v délce 4,5 km podél pobřeží. Podle nacistických plánů zde mělo trávit dovolenou až 20 000 německých dělníků naraz. Plán počítal s dvoulůžkovými pokoji s výhledem na moře. Ubytovací zařízení mělo být vybaveno i biografem, koncertním sálem a sportovišti. Mimochodem, tento projekt byl oceněn na světové výstavě v Paříži v roce 1937. Ale po vypuknutí druhé světové války práce na výstavbě byly zastaveny. Po válce zde byly ubytovaní vyhnanci z východní Evropy. Poté v areálu cvičila sovětská armáda a 3 z 8 bloků byly zničeny. Po sjednocení Německa se část budov adaptovala na hostel. Zbytek byl ponechán svému osudu a ničil ho zub času i vandalové. V roce 2000 zde bylo založeno dokumentační centrum s expozicí připomínající souvislost Prory s nacistickou propagandou. Ještě dodám, že téměř do konce minulého století byla Prora zakreslena v mapě pouze prázdným bílým místem. V roce 2004 stát odprodal komplex investorům a v roce 2017 byl zahájen prodej luxusních apartmánů. Dokončení přestavby zbývajících částí komplexu je plánováno na rok 2022. Tak už jsem si prošel celou Proru. Jsem na úplném konci a mám málo času na to, abych stihnul vlak v Binzu. Sem jsem se táhnul nějakých 11 kiláků s tím, že jsem se ještě prošel po Binzu. A teď bych to měl mít 8 na nádraží a mám na to hodinu a 40 minut. No ale to není podstatný. Podstatný je, co jsem tady viděl. Protože tady na člověka dechne tak strašně zvláštní atmosféra. A tímto končí moje krátké mimo dopravní okénko. A teď se pěšky vracím do Binzu. Víkend mám za sebou a dneska nás šéf pozval na Usedom. Ani nevím, jak se tam vlastně dostanem, ale těším se.
To taky znamená, že půjdu asi o 2 kola dřív z práce, nebo vlastně o 3. Ale i tak se těším. A taky bylo na co. Autem jsme dojeli do Putbusu, kde začala naše soukromá výjížďka. Jeli jsme ve vozech, které by se dali přirovnat k Honekrově pomstě, a táhly nás 2 parní lokomotivy. Během cesty jsme navštívili restaurační vůz, kde na nás čekal výteční pokrm, a díky německým zákonům jsem si mohl dát i pivo. Krom toho jsme zastavili na několika místech, kde jsme se vyhýbali běžným vlakům a mohli fotit, až jsme dojeli na Usedom, kde jsme se otočili. Nemůžu nezmínit, že byla celkem zábava sledovat to obrovské množství šotoušů. Našel se i takový, který naši jízdu dokumentoval z kajaku. Dobré ráno, dneska jdu naposled do práce, abych si to užil, tak co musí být před prací? Snídaně. A co před snídaní? Jdu k moři. To se bude pracovat, to budu svěží. Tohle je služební oddíl, kde trávím většinu času. A zde si většinou po ránu dojídám snídaní nebo přinejmenším dopijím čaj. Vielen Dank. So, bitte. Ja. Okay.
V Binzu ke mně pak přistupoval druhý Farad Schaffner. Kaffee, lad doch schon ein. Lad dich schon ein, ich kümmere mich hier drum. Lad vorne ein, ich kümmere mich hier drum. Bitte schön. A občas, kromě normálních vagónů pro normální lidi, jsou zde k vidění i třeba tyto. Svatební vagón, který si někdo objednal. No řekněte mi, kdo z vás by nechtěl mít svatbu ve vlaku? A ještě k tomu v takovémto. Was wir wollen jetzt hier? Ach, voll. Ja. Wo sind wir? Wohin fahren Sie? A někdy jsem také věšel konce. Vážení diváci, toto je Mania. Vlak vedoucí, kterou znám už přes 7 let. Möchtest du etwas sagen? Ja, mit Raphael war ein sehr schönes Arbeiten. Raphael ist ganz, ganz fleißig, sehr höflich. Wir sind sehr zufrieden mit ihm. Er darf gerne wiederkommen. Guten Tag, hier jemand zugestiegen. Die Fahrkarten bitte. Hallo. Hallo. Danke. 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 Zeigst du mir mal bitte deine Fahrkarte? Dankeschön. Dankeschön. Danke. Mezi povinnosti vlak vedoucích patří samozřejmě kontrola jízdenek. Na tom není nic výjimečného, ale ve srovnání s Českem je zde výjimečný způsob výpravy. Když následuje obyčejná stanice, kde se vždy staví, tak se dává pouze návěst odjezd. A když následuje jedna nebo více zastávek na znamení, vlak vedoucí dává strojvedoucímu návěst, jestli má zastavit nebo zastávku projet. A v některých stanicích se musí také dávat návěst, že má strojvedoucí, v případě topič, schodit závory. Někdy se ale také může stát, že závory schodí sám vlakvedoucí. Krom toho je další nezvyklou povinností provádět po připojení lokomotivy zkoušku brzdy a také přehazovat vyhybky. Nebo spojovat vagóny s lokomotivou. A je to tady, můj poslední den na Rujáně. Naposledy lezu do moře a vyrážím do Binzu, kde sednu do první třídy Intercity ve směru Berlín. Tak, už jsem odjel z Binzu, tady projíždíme Prorou, jsem v Intercity do Berlína a jsem v kupé, zatím sám. Úžasný.
Právě jedeme přes most Rügendamm po pravé straně k vidění most Rügenbrück, který Rujánu s pevninou spojuje od roku 2007. Sedět celou dobu v první třídě by mě nebavilo, tak jsem se rozhodl se trochu projít a užil jsem až sem nakonec. Celkem šoto, friendly, co říkáte? Záchody jsou takové bílé, čisté, ale myslím si, že by zde bylo trochu víc prostoru, že by to ničemu neuškodilo. Jo, a během cesty jsem údajně usnul. No, ono se není čemu divit, když jsem na pláži byl už před 6:30. Tak před chvilkou jsem dojel z Intercity sem do Berlína a vystoupil jsem tady ve stanici Berlin Hauptbahnhof, jednom z největších a nejmodernějších nádraží v Evropě. A jak bych tu jízdu zhodnotil? Jo, bylo to pohodlný, ale na to, že to bylo v první třídě, tak jsem čekal větší komfort. Zklamala mě nepolohovatelnost sedaček, Wi-Fi byla jenom uprostřed vozu, takže nebyla v první třídě a celkem mi přišlo, že i ta druhá třída byla snad lepší. Ta jedno. Čus, jdu někam dál. Mimochodem po výlezu hned z hlavního nádraží, tady je tramvajová trať, za mnou je nějaká žlutá tramvaj. A opačným směrem je někde televizní věž, já mám plný ruce, já tam nemůžu ukázat, prostě tam někde je Fernsehturm. To nádraží je tak velký, že se mi nevejde do záběru. Tak už jsem si to tady celý prošel a sedím ve vlaku Českých drah do Prahy a musím říct, že jsem příjemně překvapen. Sedačky jsou takový, jaký jsem čekal, už jsem si to našel předtím na internetu, na rozdíl od toho Intercity jsem to věděl, jaký to bude. Jsou polohovatelný, částečně. Tady ten stoleček je také fajn a hlavně, když se podívám pod sebe, tak je tam normální zásuvka a dvě na USBčko. Takže tady jsou vlastně 3 zásuvky na jednoho člověka a tam byla 1 pro 3 lidi, takže jo, tohle je asi lepší. A tak je tady restaurační vůz. Ta hodina, co jsem měl na přestup, tady utekla strašně rychle, že jsem se ani nepodíval nahoru, tam, kde jezdí regionální spoje, což mě celkem mrzí, takže tady jenom dole jsem se byl podívat. No. Tak příští rok vám toho snad přinesu víc. Po přejetí hranic a vystřídání posádky jsme obdrželi vodu zdarma. Vážení diváci, jak vidno, už jsem zpátky v Praze, na Hlaváku, kde jsem před měsícem začínal svůj vlog. Samozřejmě, že mě po příjezdu nepřivítalo nic jiného než nový hnusný univerzální gong, ale to je jedno, už jsem doma, tohle to je Berliner, se kterým jsem přijel, který teď pokračuje směr Bratislava. Já jsem moc rád, že jste se dodívali až sem a budu se na vás těšit zase někdy jindy. Ahoj!